Město Otrokovice si letos připomíná 20 let od ničivých záplav. Sportovní projekt na podporu onkologicky nemocných dětí zavítal do Otrokovic. A v okolí jezírek u Radovánek si děti užili pohádkový den. Dobrý den, vítejte u pravidelného zpravodajství televize Otrokovice. Město Otrokovice si letos připomíná 20 let od ničivých záplav a také už uspořádalo celou řadu doprovodných akcí. Vyvrcholením byl pak slavnostní večer pro širokou veřejnost v Otrokovické besedě za účastí přímých svědků katastrofy. Slavnostní večer s názvem Za vodou aneb 20 let poté byl pojat v duchu moderované besedy. Při ní odpovídali přímí účastníci záchranných prací divákům v sále a vzpomínali na dávné zážitky. O kulturní vložku se pak postaral legendární spirituál Quintet. Je to setkání nejenom těch, kteří řídili ve podstatě celou akci, aby minimalizovali následky této povodně, ale také z občany, protože bez občanů, kteří byli pozitivně naladěni a pomáhali při řešení tady této události, by nedošlo k žádnému, nebo k takto velmi dobře zvládnutému úkolu překonat následky a vůbec celou tu záležitost ohledně povodně. Samozřejmě v prvé řadě ještě toho využiju k tomu, bych poděkoval všem, kteří přišli tenkrát do Otrokovic pomoci nebo pomohli jakoukoliv formou materiální finanční pomoci. Nikdy nebude dost poděkováno, zvláště těm, kterým jsme někdy ani nestačili. Druhá věc je, že samozřejmě je třeba si pamatovat, že voda, kudy už jednou šla, tak má snahu jít znova. Všecko, co stvořila lidská ruka, je zranitelné, tudíž pořád musíme vnímat veškerá opatření, která byla přijata, že tím získáváme pouze více času na to, abychom ochránili životy a ochránili majetek nebo zachránili co nejvíce majetku, ale jestliže tenkrát opatření proti velké vodě vybudované firmou Baťa vydrželo od řeky Moravy 60 let a po 60 letech nás ta Morava ohrozila, když pravdou je, že nás utopila voda z Bečvy, tak prostě musíme to vnímat, že příroda může zahrozit a navíc samozřejmě to není jenom hrozba od řek, to můžou být přívalové srážky, to může prostě být v místě, kde bychom ani nečekali, že nějaký malý potůček může přivést spoustu vody, která udělá ohrožení životu a ohrožení majetku. Prostě vnímat tu přírodu, snažit se ji jak narozumět, ale samozřejmě taky vždycky uvažovat, co by bylo, kdyby bylo, jestli bychom pro to náhodu nemuseli udělat něco víc. A takhle je potřeba se dívat. A hlavně si pamatovat a některá opatření, která byla přijata, neříkat, to už tady nikdy hrozit nebude, to je zbytečné a to tady a už to nepotřebujeme a tak dál. To prostě se časem ukáže, že naopak to bude víc než potřeba. Takže takto. Nejsilnější zážitek, když jsme zachránili lidský život, když jsme hlídkovali mezi panelákama někde zhruba tam, jak je Moravanské hřiště nebo toho Moravanského, kde je dům důchodců, tak jsme zaslechli volání o pomoc a v proudu vody, která tekla směrem k Moravě, tak tam u stromu se držel starší pán a volal o pomoc, že už tam byl přes hodinu, takže skutečně asi byla už noc, teda, takže bylo tam žádný, jako nikdo nezachránil, bylo tam nad kolena vody, takže když jsme tím, že jsme zachránili, tak to bylo obrovská radost pro nás a obrovský úspěch, považovali jsme to, že už to všechno, co jsme dělali, zase jako bylo přínosem. No. Nejsilnější zážitek, no. Jako záchrana lidských životů, to je jasné. Vynikající spolupráce, protože dneska si myslím, že už je to trošku někde jinde a jinak. Ale jako nejsilnější zážitek, jako jednoznačně vyčlenit, bych asi neviděl.
Já myslím, že pro mě ty povodně byly hlavně startem vůbec do té oblasti tiskových mluvčích a přenosu důležitých informací směrem k veřejnosti. Byla to tak mimořádná událost, která vlastně odstartovala i následné postupy a metody, které mluvčí přijímali v rámci celé republiky, nejen v rámci IZS, protože se ukázalo skutečně v praxi, že lidé informace nejenže potřebují, ale hlavně potřebují včas. Nejzásadnější zážitek těch byly desítky, ale možná ta první neděle, první povodňová neděle v Otrokovicích, kdy vím, že jsme se s tehdejším mluvčím policie Ivo Mitáčkem domluvili na tom, že potřebujeme natočit nové záběry. A v té době už byla podstatná část Otrokovic evakuovaná. My jsme se potkali u dnešní benzínky na začátku Štěrkoviště, kde v úzovkách bylo přístaviště, a teď jsme nastoupili na loď a pluli jsme těmi naprosto tichými Otrokovicemi a bylo to děsivé, protože to v tu chvíli bylo skutečně stejné, jako by jsme se plavili po Luhačovické přehradě nebo po Štěrkovišti, akorát v tragických kulisách. A to si myslím, že nezapomenu, to ticho, to, když jsme věděli, že ti lidé nechali prakticky doma úplně všechno a vůbec netušili, kdy se zase domů vrátí. To jako byl nejsilnější zážitek a do dneška si ho pamatuju po těch 20 letech. Mateřská škola Otrokovice má za sebou pravidelný zápis dětí. A od doby, kdy došlo k jejímu rozšíření, také dobrou zprávu pro rodiče. Všechny ratolesti totiž našly ve školce místo a na případné další zájemce ještě nějaká zbývají. Do mateřské školy se dostavili děti k zápisu a bylo přijato 124 dětí. Ještě nemáme naplněné úplně prostory mateřské školy Otrokovice, ještě čekáme i na předškolní děti, které nepřišly a podle zákona musí přijít, takže uvidíme, jaká bude situace, ale rozhodně máme ještě volné místečka, takže nějaké děti bychom mohli přijmout. Pro nové rodiče budou schůzky a bude to v úterý 20. června, to bude pro děti z mateřské školy Jana Žižky a z mateřské školy Jačky Jaburkové. Všichni noví rodiče přijdou na Jana Žižky a dostanou informace. Ve středu to bude pro rodiče z Trávníku, z Karlhaňka Máchy, ti přijdou na Trávníky do školky a ve čtvrtek přijdou rodiče do malé školky na Zahradní, protože velkou vytopenou ještě pořád opravujeme, ale úspěšně se nám to daří. Takže schůzka bude na malé školce a tam se rodiče všechno dozví. Jinak informace o schůzkách jsou na našich webových stránkách. Mateřská škola Otrokovice patří mezi několik málo zařízení v České republice, která využívají nejnovějších pedagogických metod a spolupracují také s externími odborníky. Samozřejmě novinky máme, některé už jsme rozjeli od dubna, tak pro ty úplně maličké děti, které jsou mladší 3 let, máme 2 chůvy. Zatím byly 2 chůvy, jedna na Jana Žižky a druhá na Baťově. A tyto chůvy se stají o maličké děti a podle toho uvidíme, jak v září budou děti rozdělené do školy. Kolek, tak tam budou i chůvy u maličkých dětí. Takovou bych řekla celorepublikovou špičkou jsme, že máme speciálního pedagoga, máme to z projektu Šablony a speciální pedagog se vlastně stará o děti se speciálními vzdělávacími potřebami, co jsou děti nadané a taky děti, které potřebují třeba pomoci při té práci v mateřské škole, aby potom šli v pohodě a v klidu do základní školy. Sportovní projekt na podporu onkologicky nemocných s výstižným názvem Na kole dětem zavítal do Otrokovic. Cyklistický peloton pod vedením Josefa Zimovčáka odstartoval přímo z náměstí do jedné z dalších etap po celé naší republice. Osmiroční projekt Na kole dětem má 3 roviny. Jedna je, že projíždíme republiku křížem krážem, získáváme prostředky, které jsou určeny pro děti, které skončí onkologickou léčbu. To znamená, význam toho je, že pomáháme dětem, které vlastně se po těch voletech vrací zpátky do reálného života. Druhá rovina je setkávání se s lidmi, výjimečnými lidmi a jinými lidmi a hlavně si uvědomí, že ten sport je dobrá disciplína a může nám pomáhat. A třetí je poznání krásy naší vlasti, takže jeden pokaždé někam a jinam 8-10 etap, 1200, 1400, 400 km a pokaždé někde skoro jinde. A Zlín a Otrokovice jsou výjimečné v tom, že je to kousek od mého bydliště, rodiště, kde bydlím a hlavně jsou tu lidé, s kterými spolupracujeme, takže se s peletem přijíždíme. Historie tohoto nadačního fondu už má 7 let, teď 8. rok vlastně se končí zítra, takže když jsme začínali, bylo nás 20-30, dneska nás je 100 v peletonu,
To je úžasné číslo, hlavně samozřejmě i těm dětem to pomáhá, že nám se podařilo za 7 let zaplatit pobyty zhruba 4200 dětem za 7,5 milionu korun. Hasičské sirény ve čtvrtek dopoledne vyděsily obyvatele v okolí senioru C na Baťově. Hasiči evakuovali tamní obyvatele za použití výškové techniky. Naštěstí šlo o jedno z pravidelných cvičení a zhruba po hodině byl nahlášen konec cvičného zásahu. Hasiči dorazili do domova pro seniory jen pár minut po vyhlášení poplachu. Tématem dnešního výcviku byl požár a evakuace v objektu pro seniory. Ten má celkovou kapacitu kolem 80 lidí, cvičení se ale týkalo asi 20 z nich. Jedná se o osoby imobilní. Hned po vyhlášení poplachu, respektive zjištění požáru pomocí čidla EPS, zahájil personál evakuaci klientů a o události bylo informováno operační středisko profesionální hasičů, které na místo vyslalo zasahující jednotku. Po příjezdu hasiči připravili dopravní a útočná vedení k hasebnímu zásahu v interiéru budovy a současně pomocí výškové techniky a nosítek na koší žebříku evakuovali jednu zraněnou osobu. Cvičení je v souvislosti s požárem v Londýně nebo podobná cvičení jsou na denním pořádku? Tady ta podobná cvičení organizujeme v podstatě pravidelně. Toto cvičení nemá žádnou souvislost s aktuální situací v Londýně. My jsme k tomu přistoupili s myšlenkou toho, že kdo je připraven, není zaskočen. Tady ta situace je jedna z mnoha mimořádných, která může nastat a samozřejmě v budově, která je plná imobilních nemocných osob, nepohyblivých, tak by ta situace vždycky byla velmi nepříjemná. Takže z toho důvodu jsme přikročili k tomu kroku, že jsme vlastně udělali tento cvičný požární poplach, včetně evakuace osob. Myslím si, že je to jednak řada velkých zkušeností, jak pro naše zaměstnance, tak pro samotné hasiče, kteří se vlastně tady toho zásahu zúčastnili. A věřím tomu, že ten cvičný poplach nebo ta další návštěva hasičů bude vždycky jenom cvičná a nikdy ne na ostro. Závěrečné zkoušky mají za sebou žáci střední průmyslové školy v Otrokovicích oboru kuchař číšník. Před odbornou komisí museli nejen správně uvařit vylosované jídlo, ale i nachystat slavnostní tabuli a prezentovat tak své dovednosti nabité za roky studia. Na závěrečné práce budoucích číšníků a kuchařů dohlížejí také odborníci z praxe. Řada z nich sama v Otrokovické průmyslovce dosud vyučuje. Já se domnívám, že ta výuka na naší škole byla vždycky kvalitní, ale je pravda, že samozřejmě odborná úroveň našich učitelů a tím pádem i žáků samozřejmě stoupá. Byli bychom špatná škola, kdyby to bylo jinak. V této škole jsem působil 16 let, ještě potom i částečně na částečný úvazek a za tu dobu jsme vychovali tady už velkou spoustu žáků oboru kuchař a oboru číšník. Teď je tady smíšený obor kuchař číšník, takže teďka momentálně tady probíhá závěrečná práce žáků oboru číšník, která spočívá v postavení tabule pro 4 osoby a žák si musí připravit tomu patřičný scénář a musí potom tady svou práci před komisí obhájit. Za tu dobu, co jste odborným garantem, se setkáváte s řadou studentů, s řadou učňů. Jak se vyvíjejí ty práce jejich? Tak já myslím, že tak, jak se vyvíjí vlastně zkušenosti a moderní trendy, tak to se musí tady odrazit i tady v této práci, takže neustále se zlepšují ty žáci i ty tabule, opravdu ten posun tady je vidět a žáci se snaží a dělají, co můžou a mají to pěkné. Ale záleží na nich, pokud je to bude bavit a bude to jejich cílem, takže se budou dále zdokonalovat, mají možnost ještě si udělat potom nějaké další studium a v tom svém oboru se můžou ještě dále vzdělávat.
Naši žáci mají velmi kvalitní zázemí, ať už zde u nás ve škole, na Jezerce, i ve školních kuchyních, ale především také proto, že opravdu zabezpečujeme stravování na Zlínském rakodrapu, na takzvané 21, kde opravdu ty jejich možnosti jsou velmi velké. Z toho také vyplývá potom právě jejich uplatnění, které díky jejich dovednostem, které získají v průběhu studia, je poměrně velké. Zájem ze strany firem je i ze strany tuzemských a v podstatě máme i žáky, kteří pracují v zahraničních firmách. Dnešní zkoušky, a nejenom dnešní, ale už je to dlouhodobý trend, částečně probíhají v anglickém jazyce a je to jedno z opatření, které právě směřuje k tomu, aby žáci uměli anglicky a aby vlastně byli schopni opravdu se domluvit právě v té cizině, pokud by tam vyrazili za prací. Pohádkový den si užili děti v okolí jezírek u zahrádkářské kolonie Radovánky. Tamní členové spolku a další dobrovolníci připravili poutavou trať plnou úkolů i překvapení. Přesto, že se zprvu zdálo, že počasí pohádkovou akci překazí, nakonec přesně v hodinu zahájení vysvítli sluneční paprsky a ke startu začali přicházet první návštěvníci. Měli jsme trošku teda obavy ráno, když nám zapršelo, že bude problém. Naštěstí teda počasí se umoudřilo, je pěkně, máme 15 stanovišť, plus teda tady ty pejsky, co tady jsou, plus měli tady být koni, takže to se odvolalo právě kvůli tomu počasí. A je tady Honza, je tady celnice, teda vlastně toto začíná, Piráti, pak jsou tady Šmoulové, Peklo, no je to poměrně dost. No, hasiči, končí to teda tady těma hasičema a Červeným křížem. Červeným křížem velice dobrá spolupráce, jak tady s těma hasičema, jako těma dobrovolnýma. My si už 7. rokem jsme je tady máme obojí, ty Červené kříže i ty hasiče. A jsme teda s těma na vysocíma spokojení, protože oni se navzájem doplňou. Mezi to jim pošleme, dáme vědět o tom, že tato akce je a vždycky se to nějak zorganizuje a provádíme to tady. Chtěl bych touto cestou poděkovat všem, kteří nám jakýmkoliv způsobem pomohli při organizaci této akce, protože bez nich bychom toto dělat nemohli. Je to i město má eminentní zájem, aby se to tady pokračovalo, aby jsme v těch tradicích, která dělali, takže uvidíme, co bude dále, jestli se sponzoři zaženou a že bychom to dělali dále. Jedna z červnových sobot je v Otrokovicích už tradičně věnována festivalu Jeden den. Pod hlavičkou Naděje Otrokovice se při kulturní akci setkávají lidé s postižením s dětmi ze základních a uměleckých škol, gymnázia i širokou veřejností. Dnes se potkáváme v Lanáčku již na 6. ročníku setkání hudebníků a umělců s handicapem i bez handicapu. Měli jsme tady divadlo základní umělecké školy, divadlo Domov pro osoby se zdravotním postižením Barborka z Kroměříže. Teď právě hraje skupina PAS. Máme tady doprovodné tvořivé dílny, křtili jsme knihu Zoohrádky se zvířátky Jany Svobodové, kterou teďka napsala s panem Divílkem. A kniha již je v prodeji, takže můžou zájemci koupit, je to třeba vhodný dárek teďka za vysvěcení. Také letos se festival uskutečnil pod záštitou starosty města Otrokovice. Zajímavostí pak je, že výtěžek ze vstupného ve výši 15 360 korun zdvojnásobí nadace Divoké husy. Takže celková částka 6. ročníku festivalu Jeden den je 30 720 korun. Tyto peníze budou využity na renovaci bytu chráněného bydlení v Otrokovicích. Do dnešního zpravodajství se už více nevešlo. Přestože zítra, tedy v sobotu, hlásí meteorologové deštivo, celý další týden si užijete pravého léta. Na viděnou.